Čau, Stringer. No! Jdeme to vyhrát? Jasný. Dobře. Tak já jsem se nedal oblek, do prdele. A jo? Tak a jdeme hledat slepice nebo ovečky. Ne, na luk, ale bych jich mohl teda. Cože? Pindourku. What? Bro, what are you talking about, man? Proč mi nadáváš? Protože ho nic nevidím. To se nedělá. Ale jo, dívej, mám tady slepičku, no pojď. Ty bo, tady je slepek jak nasráno. Vem mi. Jo, beru. Beru to všechno, už mám pět, už mám pro sebe. David Kli, čau. Dělej, než ti to ukradne. Mám pět, no, nevadí. Ne, mám šest, dobrý, mám pro tebe i na luk. Takže máš pro mě stringy? Jo, jo, tři. Jo, tak já se vezmu mám, ještě. No, mám, jo, mám pro tebe mě. Pochopil jsi to? Jiro, pytle. Já jsem stringer, tak mám pro tebe mě. Reset, laguje to. Jsou dementi. Vidím, ne, to nejsou asi diamanty, nevím, to nepoznám. Jasně, no, usnaň mě baky, ty chcánko. Chcánko, mě dám ti přes zubu, ty já se rozjedu, kámo, neser mě. Ej, víš, co mi přijde, že ty hráči tady ani tyhle si předtím nebyli, reálně. Byli, co děláš? Nevím, to přijde, že jako... No. Já nemám dřevo nic, kurň, já se musím rychle natěžit dřevo. 120 dáme, ať to máme rychlejší. No jasně, dojde mi teď dřevo. Dáš mi dál? Jo. Jo, díky. Máš, co, uděláš kovadlinu? Kámo, proč tam? Potřeba bys udělal kovadlinu. Jo, hned to chceš bude. Chceš ten luk? Jo, ty máš luk vlastně. Já už mám, já potřebuji jenom prut. Já mám jeden string pro tebe. Nemáš sharpness 1? Já jsem mu vyhodil dole. Ale ti ho ončám, to zkusím. Mám. Fakt děláš srandu. Mám sharpness 1. A? Už ani nemám levely prostě. Dvě čtyřky, sharpness 3. Máš 7 levelů? 4. To si děláš? Hen čum dole, hen tam je průrva. Pojďme tam, dělej, vem unlocko, dám dole. Počkej. Máš ten prut pro mě, prosím. Mám jeden ten. A máš 6 svartů? 6? Jo. Přesně mám, kámo. Pojď výtah. Tady dole průrva. Tak, tam dole jsou ty emeraldy. Dvoje. Já nevzal tu kovadlinu. Já pro ně rychle skočím, na to nestíhám. Natěž aj iron, ježíš. Já mám 4. Já potřebuju, kámo, ale jeden prostě blbej string. Tady není žalí. Tady není žal slepice nebo. Jsem to pokrájil, no. Pojď ke mně, kámo. Jo, já tady chodím, jestli to se něco není. Kámo, ale zatím všichni... Tady je ovce! No, hned lepší. No a to si děláš srandu. Je prostě za bordrem. Tak to je GG. Jo, tady jsem zabíjal. No. Králík. Já mám pár šípů, 23, 25. Slepice nebo ovce, prosím. Tady jsou toho zvířata, vidím. No, králíci. Králík. Fill away. Pojď. Tak jdem ho zabít. Pojď. Čej. Dva. Teda vykli. Tak asi stavujem, ne? Já dávám prut. Aha. Tak na to kašlám, jak chceš teda. Jsem si vypil, no. Vadí. Oni taky nechtějí fightit. Tady jim nedělím. Kámo, tady není prostě. Pojď za mnou, tady to tady vidím hodně zvířat. O ne. Evička a jdeme pryč. Kámo to no. Máš toho? Máš ten prut? Nemám. Ty jsi to nevzal? Co bych měl vzít? Tak tam byl tam byla slepice. Nebyla. No já jsem měl u sebe aspoň teda. Že to tak. Červený. Červený. Tak no ty nejdem, ne? Nebo jdem? Mně to jedno. No taky ne, jako jsou to šampioni. Jdem pryč. Pojď za mnou. Já nebudu fightit, kámo. Byl jako s tím... Dělej, pojď!
Tak já jsem jim dal hit jenom. Jo, oni se budou fightit, biolek. Když tak tam můžem naběhnout. Počkej, tady jsem viděl tu slepici, kde si. Oni pokrájeli. Oni fakt zabili, kámo. Oni jdou po nás, vole. Ne, za nima jsou další tým, Vexter. Ne. Tam oni nahání a někoho, aha. Pojď za mnou, tady vidím zvířata, těch rychle vezmem, můžeme jich vzít. Tam dole jsou týpci, jich vidím. Routerik, pojď ho, pojď je sám. Tady jsou dal, Vitásek a Scubido, ojeje. Já teď kašlám. Ty vole. Je tady ovce. To bych zabil, tak jsou zabíjel, ale jdem dál. Tady jsou ti dva. Jak se šel asi vystavět? Co ty na to no, říkáš? Ne, nevím. Vystavět nebo dělej. Přemýšlej, rychle. Jdem pryč. No to jenom taky. Pryč. Já bych šel i se vystavět jako. To mám na 3 minuty potky jenom. Tady jsou ty modří. Na jim kašlám na nich asi ne. Já bych se šel fakt vystavět nebo i doko. Pojďme si nahrabat čípy a vystavět se. Tady, jdu si sám? Dělej, ty on? Routerik. Jde mu zabít, ne? Já už jdu. Se bojím, aby neměl past, to je teda prozdřele. Dělali totiž past. Nice, pojď to, musíme zabít. Ty bogos. Stavět? Jež nemá fire, nemá. Kolik má? Kde je? Nevidím ho. Má minus 3,5 set, no kurňa. Já říkal, že se máme vystavět. Pojď, ale pojď. Palma do nich. Pojď. Já jsem jim potrefil. Modrej. No nejdem, jdem tady, pojď za mnou. Ty vole. Oběhnem to. Budeme v rohu a jsme v prdeli. A jo. Já mám tak šípy, když tak. Kolik? Dva staky. Aha, tak dobře, tak jdem nahoru. Dělej. Proto to stačí, ne? Jdem co nejvejš. 130 bych se postavil. Počkej, já pojď mám tady takto už. Pojď za mnou. Máš hodně bloků? Já to nemám úplně. Mám. Pojď za mnou. No. A šípí mi hodně. Já mám 5 šípů, yes. Nice. Bloky nějaké máš? Navíc? Dobrý, já budu stavit. Musíš to hlídat, ale. To by mě nesestřelili, kámo, s někama, protože my jich nemusíme vidět a poletím dole jak hruška, kámo. Pojď za mnou, oni se fajtí a tak se tady na chvilku, a budem po nich střílet, když tak. Tady, čup. Já se netrefím, ale. Trefa, oho, škoda. Však jsme nešli jenom po vás nebo po tyzit. Kdo píše to? Ovej to píše. Čum nahoře, vidíš tam tu skybase? Jo, vidím, no. Není někdo hen tam? Tam zkusím střelit. Jo, je tam někdo! Čum se střelo! Počkej, takhle. Počkej, tak já tady budu teď, já tady vidím ty lidi, ty vole. On se tam, ježiš, co jsem to udělal. Došel mi potky, tak já si kousek. Asi nemáš potky navíc, že? Varty. Já nemám potky. No já mám jenom strančku. Já nemám potky. Stringere. No. Já nemám ještě potky. Stav se. Po nás nepálí, došla mi speedka, no jasně, pozor. Pálí po nás. Jsme už, jo jsme, pojď za mnou, jo jsem. Pojď za mnou. No já nevím co tady vyrobím bez potek. Nikoho zabijem. Uděláme si skybase hnedka. Nebo jakoby že baseu prostě. Na první najít. No ty vole, kde seš? Jo vidím tě, pojď za mnou. Máme tady takovou věž. Kolik máš geplu teda? 8. Kolik máš šípu? Já mám 9. 30. Šetřeme to, šetři to. Pojďme si to tady takto dole udělat nějak. Ať tady když tak máme nějakou jistotu. Tak bychom teoreticky mohli rašnout ty zelený. Pojď tady dole, tady se zakopej. Jaj, oni jsou tady, oni jsou za tebou, já jich tam vidím. Když si dáš F5. Jsou parchantě, já jich tam vidím. Když si dáš F5, tak to jde vidět. Počkej. Jasně. Já ho teď můžu zabít, já ho můžu teď zabít. On se zavíjá border. To si děláš prdel. Pojď za mnou, dělej. Tomu tebe. Neporazíme. Jsem mrtvej. Mě zabil někdo úplně jiný. Zkus drhnout. Mě zabil úplně někdo jiný, kámo. Zkus to nějak, ale bez potek. No tady to máš dobrý spot. A shiftuj. To budu vidět ty kosmetiky. Zase se zavírá, jo? Pozor, já ti řeknu, kdo bude u tebe. Ne, nezavírá. Ty vole.
ty vole. Co to tady zabíjí? Pomoc! Jsi v pohodě úplně. Jsi v pohodě, super v pohodě. Bych se prokopal dolů nejradši. A můj tam killy a ten Xerix se dost prostran. Do Frostra si umře. Ne, dobrý, už je. Jsou na nich cípli, což je po nás, nice. Já ti řeknu, ale kdy vylez, abys pomohl, protože Xerix a ty do Frostra to asi vyhrajou. Ne, kámo. Jestli jim někdo napomože, no. Ty voga. Brže musím muset pomoct. Drž hubu, kámo. No. Nech to na mě. Top 3! Nice. Pičo, já se bojem. Oni v kopou. Jo, oni někoho našli. Do aha. Prdele. Ale top 3 je tam! Mhm, nice. Yes! Ty brdo, nevadím. Yes. A dobré, kámo. Jako pokazili jo. Jsme to tím, že jsme se nešli zakopat a nešli jsme pro potky, to jsme celkem pokazili, kdyby jsme se šli pro potky, tak to dáme možná.